tohle jsem chci ukázat hru Silicomrades, co tvoříme v týmu Outside the Fox. V 5 studentech, je to vlastně studentský projekt, který se vymknul kontrole. Je to kooperačka o dvou robotech, kteří vlastně spolu procházejí různý epizodický příběhy. Ten finální formát je takovej, že to budou příběhy robotů, který pochází ze stejné výrobní linky. Naším vlastně klíčovým způsobem, no, jádrem tý gameplay je vlastně to, že roboti se stávají z nějakých součástek, když se na začátku postavíte vlastního robota, kteří ale potom se postupně rozbíjejí. To znamená, že každá z těch součástek poskytuje výhodu, ale když nemá dost energie, když ten robot přichází o životy, tak se začíná rozpadat a dostává různý vlastně vtipný negativní efekty, jako třeba se může hýbat jenom diagonálně, nebo naopak nemůže se zastavit, nebo jak je vidět, když vlastně vystřelí, tak ta zbraň ho kope dozadu, to se třeba aktivuje friendly fire. Takže ten klíčový zážitek z té hry je vlastně s kamarádem hrajete takový trosky z rozletých součástek a snažíte se doběhnout, probovat do cíle. I za cenu toho, že ty roboti nejsou moc kvalitní. Máme vlastně unikální nakreslený vizuály, všechno, co vidíte, tak je kreslený rukou a animovaný rukou. Příkladu toho zeleného robota, ten je ručně animovaný asi v 90 směrech, takže je za tím spousta hodin práce za tou grafikou. Ta hra je asymetrická, každý z těch robotů se ovládá trochu jinak. Ten oranžový vlastně umí chodit jenom v 8 směrech, může střílet, kam se kouká, kam před sebe, může se kutálet. Zatímco ten druhý zelený robot se hraje víc jako klasický twin stick shooter, to znamená, že může jedním joystickem se hýbat, kterým se otáčí, může měřit. A jeden z těch je vyzbraný brokovnicí, druhý nějakým samopalem. Ten příběh, co máme tady aktuálně, protože jedním z velkých vlastně takovým lákadlem, který používáme v té hře, je téma robobyrokratů, roboúředníků. Vlastně vidět, že ty nepřátelé mají malinkatý kufříčky. A ten aktuální příběh je tyhle dva kamarádi, co vidíte, zelený, oranžový, Karel a Jeremy, se jenom neprobudili a přečetli si v novinách, že v jejich zemi vyšlo v platnost nový zákon, který znamená, že který říká, že všichni neekologičtí roboti neefektivní musí být šrotováni, tak se rozhodli utíct do sousední země Retrolandie, kde vlastně žijou hipstři, kteří se starají o všechno starý, takže tam bude dobře. Vlastně procházíme první z úrovní toho příběhu, jediné je na mý částí, kde se snaží oba dva probovat ke hranicím, aby se vlastně dostali skrz. Nás se můžeme trochu rozbít, protože hrajeme až příliš dobře, vývojáři, hrajeme to pořád. První část je, když se snaží doběhnout k té hranici, a když tam dojdou, tak se vlastně dozví, že aby mohli vstoupit do té Retrolandie, tak potřebují být starý aspoň 70 let, což jim čirou náhodou chybí vlastně pár minut, takže se snaží přijít u té hranice, než se otevře. Máme dynamickou muziku, kterou jsme vlastně implementovali teďka nově, která plynule přichází mezi levelama bez zastavení a upravuje se podle toho, co se zrovna děje na obrazovce. Já mám ten projekt už 6 měsíců, vzniklo to v rámci různě předmětů vývoj počítačových her v Karlově univerzitě na Masfyziku, kde se to vyvíjelo půl rok a po tom půl roce vlastně to uspělo u odborných poroty, kde krom profesorů, přesně jako akademické půdě, tak tam byli i lidi z oboru vlastně. Měli jsme kolegu z Charge Monkeys, někoho z Warhorse v porotě a vytvořil jsem jako nejlepší hra, takže jsme se rozhodli pokračovat v tom vývoji. Aktuální plány jsou takový, že prázdně nějak s tím míříme na Gamescom, že bychom to rádi vlastně ukázali lidem, vybudovali nějakou komunitu a zjistili, co s tím dál. Naše možnosti je buď to najít nějakého vydavatele, můžeme vybudovat dosilnou komunitu, protože bychom získali financování nějakým crowdfundingem nebo třeba některým z evropských grantů. Po tom vydání si představím někde 2020, asi z toho výhodně o to, jak se nám podaří získat nějakou podporu. Našemu takovému filozofii, že se snažíme tvořit hry, které bychom rádi sami hráli, přirozeně, protože to jinak nejde bez toho nadšení. A zároveň se snažíme tvořit hry, které nejsou úplně tradiční.
protože nám přijde škola tvořit něco, co už někdo vyrobil. A jak jsme vlastně studenti a je to náš jako první takhle větší projekt, tak to hlavní, na co můžeme sázet, je nějaká originalita, nějaký jiný směr, ať nejsme porovnatelný vlastně se zběžnýma hrama. Jsme vlastně studenti z Karlovy univerzity, z magisterského programu vývoj počítačových her a počítačová grafika. K nás je ročníků asi 20-30. Ten obor vlastně víc v Čechách jich příliš není, v Praze je to nejlepší možnost, kde to studovat. Lidi tam vyrobí vlastní hru, sestavují se týmy z lidí napříč fakultama, což je vlastně úžasný, protože tady Kuba je grafik z Plzně. Jsou tam lidi z filozofický, který často vedou týmy, nebo se starají. Tam lidi z FAMu, který vlastně dělají příběhy a animujou. Takže člověk tam dostane kontakty, protože tam spolupracují lidi z biznesu, který nám buď to chodí dorážejí přenášet, uspořádávat workshopy, a nebo jenom poskytují mentoring, vlastně cené rady. A je to dobrý výchozí bod, protože když se daří, tak fakulta umí podpořit. My tady vlastně jsme za fakultu, za sponsoring, takže člověk se podívá do světa. A je to dobrý, studujte hry, vydávejte hry, dělá to málo lidí a je to zábava, ty hry se sami neudělají. Když vás něco nějaký, kde štve, tak si udějte jinak a líp.